Jsme prasme také, jsme byli motré misce. Jo, jsme byli motré misce v Praze, takováhle. Jo. No. Něco skvěl. Potichu, nedělej. To je ano. Ok, už jsme jdu nahoru. Už to jde. Mami, další je přijel. Další je přijel. Další je přijel. Můžeme venku koukat. Mami, co potom? Nevím. Ještě jednou kartáčky pojedu znova. Nevím, nebo to už bude sušení. Já to nepoznám, Bartě. Uvidíme, co to udělají. Přesně tak. Jo, pojedou. Pím. Hele, dělaj znovu. Kartačky. Jo, stěkovač. To by stále. Možná pak umí druhý auto, pojď do kartáčky, tam.
Asi máš pravdu. Tady můžou být dvě auta na jednou v té misce, co? Ale myslím si, že tu asi nemůžou být ty nákladňáky, protože tohle to je malý na nákladňáky. Co myslíš? Můžeme se do venku kotačky kouknout, no. Vyčíme do paní. Jo, si chci kouknout. Good fun.